Krásný dobrý den, dámy a pánové. Moje jméno je Dominika Pašková a mám tu čest být jedním ze speakerů na konferenci Bizon, která proběhne 20. září tohoto roku v Českých Budějovicích. Tato konference je biznisově zaměřená, to znamená, že tam potkáte různá zajímavá zvučná jména, co se oblasti biznisu a podnikání týče. Můžete se těšit na inspirativní příběhy a zajímavé tipy a triky na to, jak efektivně nejenom podnikat, ale i žít. Já přijdu také se svojí troškou do mlýna, jakožto podnikatelka, které se podařilo delegovat svůj biznis na loajální zaměstnance. Budu mluvit o tipech a tricích na to, jakým způsobem komunikovat nejenom interně, ale i externě se svými klienty, jak vlastně způsobit, že život nemusí být jenom o povinnostech, ale můžete se věnovat i tomu, co milujete a co vám je blízké, co je blízké vašemu vlastnímu srdci. Mimo to, že jsem podnikatelkou, jsem také mámou 5 krásných a malých zdravých dětí, na které jsem moc pyšná. Jsem spokojenou manželkou, jsem spisovatelkou, sportovkyní a úplně v neposlední řadě samozřejmě také bývalou lektorkou cizích jazyků a zároveň polyglotkou. Domluvím se 5 cizími jazyky. Několik z mých tipů na to, jak žít život svých snů a svých představ, s vámi budu sdílet právě na této konferenci, na kterou vás tedy srdečně zvu. Přihlásit se můžete velmi snadno na www.bizon.cz. Budu se těšit na setkání se všemi z vás, se kterými mám. Mějte se hezky a budu se těšit. Naschledanou.